Dobrý večer. Už 60 let slaví meteorologové 23. března svůj svátek. Světový meteorologický den má připomínat fakt, že právě 23. března v roce 1950 nabyla účinnosti zakládající listina Světové meteorologické organizace. Letos je tématem Světového meteorologického dne oceán a to, jak důležitý je pro klima i počasí. Mimochodem prvním generálním tajemníkem Světové meteorologické organizace byl československý profesor meteorologie Gustav Svoboda. Dávno pryč je doba, kdy základem pro sdělování meteorologických informací byly povětrnostní sloupy. Ten v Hradci Králové dnes ukázal ráno teplotu těsně pod nulou a maximum asi 7 stupňů Celsia. V průměru bylo v Česku kolem 6 stupňů. Maxima tak zůstala lehce pod průměrem a oblačnosti zůstávalo hodně, nejčastěji oblačno a nebo zataženo. A tak by to mělo být i v noci a ráno. Růžová barva v mapě vpravo pak naznačuje, že mraků bude od západu odpoledne a večer ubývat až na polojasno či skoro jasno. Na severovýchodě by se zítra ještě mohlo objevit i slabé sněžení. To ale bude pod 400 a pak pod 700 metry nad mořem přecházet v déšť, ale jen výjimečně. Od západu se bude oteplovat, v Čechách může být až 14 stupňů, jinak budou maxima většinou do 10. Na horách bude kolem 2, v Krušných horách až 5 stupňů. A když mluvím o horách, nejvíc sněhu teď leží na hřebenech Krkonoš na Labské Boudě 186 centimetrů, i Sněžka má přes 1,5 metru. A právě v Krkonoších je ve sněhu taky uloženo nejvíc vody. Kdybychom ji rozpočítali na celé Česko, bylo by to podle včerejšího měření asi 10 litrů na metr čtvereční. A to je asi o 1,5 litru míň než před měsícem. Na žádné vydatné sněžení to do konce týdne nevypadá. Pár centimetrů by mohlo napadnout v nejvyšších polohách hor o víkendu. Nejvíc v sobotu, maximálně ale do 5 centimetrů. Daleko víc bude sněžit na Balkáně. V Karpatech napadne až 25 a v Bulharsku 30 centimetrů. A pro Řecké hory platí kvůli novému sněhu pro zítřek i výstraha. Právě do Bulharska přináší sníh komplikace už teď. Obtížně průjezdné jsou horské průsmyky a laviny padají nejenom ve volném terénu, ale zasahují i na horské silnice. Zpátky k nám, trend postupně rostoucích teplot přeruší o víkendu v sobotu studená fronta. Příští týden ale zase teploty porostou a zatím modely počítají i s hodnotami kolem 19 stupňů, třeba na zelený čtvrtek. A právě na teplotách bude záviset množství pylu ve vzduchu. Přibývat bude jasanu, topolu, jilmu a vrby. Bříza, tedy nejvýraznější jarní alergen, by měla rozkvést na přelomu března a dubna. No a teď už snímky ze sociálních sítí a to, jak jste zachytili dnešní den. Převládalo tedy hodně oblačnosti, oblačno anebo zataženo. Sněhová pokrývka v těch středních polohách už odtála, zůstává ale třeba ještě pořád v Novohradských horách. No a detailní pohled na odrazy z meteorologických radarů, ten ukazuje, že se dneska vyskytovaly skutečně jen slabé a málo významné srážky. Ani zítra a v pátek potom nečekáme žádné vydatné. Pro nás důležitý je hřeben vysokého tlaku vzduchu, který k nám zasahuje od západu. Zatím se k nám po jeho přední straně dostává vzduch chladnější, ale to proudění se bude měnit později na teplejší jihozápadní. Detailní numerický model naznačuje, jak by to mělo vypadat s oblačností během noci a zítřejšího dne. Vidíte to ubývání mraků od západu postupně na večer až na polojasno či skoro jasno. Biozátěž zůstává na dvojce, v noci čekáme teploty až k minus 3 stupňů Celsia, tam, kde se oblačnost částečně protrhá, jinak 3 až minus 1. Ojediněle se můžou tvořit i mrznoucí mlhy a převládat by mělo většinou oblačno. Zpočátku oblačno nebo zataženo i zítra, ale od západu, severozápadu odpoledne ubývání oblačnosti v Čechách až 14, jinak teploty mezi 6 až 10 stupni Celsia. Podobně vyšší teploty čekáme ve čtvrtek a taky v pátek, hlavně v Čechách. Znovu může být až 16, jinak 9 až 13 nejčastěji, hlavně na severu, severovýchodě. Pak na studené frontě v sobotu se rozfouká vítr, na horách začne sněžit, v nížinách bude pršet a od severozápadu se bude ochlazovat. V neděli pak čekáme teploty kolem 10 stupňů Celsia a výraznější oteplování pak během toho předvelikonočního týdne, třeba v úterý maxima kolem 17 stupňů. Teď události.